Bam, čau, ty Goga, vítejte pri ďalšej epizóde Crafting Dead, Goga a Pedra. Ahoj, zdravím všechny. Takže minule jsme to extrémně vyfailovali a zjistili jsme, pozor se na to prebíjá typeček. Ty mluv. Já dostajem s tebou, musíme spolu, lebo potom bude hned mrtvý. Ale jsme se umřeli, kámo, na začátku. Tak povídej, jo, no, hrozný, no prostě, hrozný, no. O, ty už máš, pozri se, ti dal skin, lebo si vyskyloval to zombíkou. 28, jaj, nice. Víš, kolik mám já? Kolik? Dvoch. Kolik? Dvoch. Ty jsi to uhádol. Jo, no. Mega, no lebo v minulej epizóde jsme se prostě do toho zažrali a furt jsme zomírali s Pedrom a zjistili jsme, že teleportování je povolené na hráčov. A my jsme celý čas pešo chodili hore dole, jak blbý. Chudinka Gogo už jsem furt docházel za mnou pěšky s bandou zombíků za ním, takže to neměl úplně jednoduchý. Ostatní ale se tak portovali. A zase jsme zjistili, že nemůžeme brát spoluhráčovou mrtvolu, jakože lutovat to, takže to jsme zase zrobili. Hele, já ti tu házím ještě nějaký backpack, co nepotřebuji. Já mám další dva, takže v pohodě. Backpackuje okay. Až. Jdem něco dělat. Na to. Počkej, ten red backpack, jestli si zoberem, lebo já mám small backpack zatím. No, vem si, já jsem si vůbec nic nenasadil ještě. Jak se to nasazuje? Gčko dáš? Gčko? Gčko, Gčko. A tam máš speciální inventár a tam z toho hodíš na chrbát. Je, já mám taky ruksačík, takovou. Jo, dobré, cez minecap. Kam si ho hodím? Kam si ho dám? Na to středé poličko na lavo. Už to mám, dobré. Tam napravo máš nějaké cool zbraně. Dobrý. Tak dneska je to o tom, že sa presúvame na ďalšiu lokáciu a máme na výber buď farmársky dom, alebo kemp v strede lesa. Tak čo si vybereme, Pedro? Toho první zabijem toho zombíka, co za to bude. Aha, ale dobrá taktika. Prosím, ty nemáš to? Ty nemáš pálku s hřebíkem, já když tak mám ještě jednu. Mám aj to, aj golfovú, ale golfová je lepšie, okay, mám pocit. Okay. A projdem to tu ještě, hele, nebo na to prdíme? A môžeme rozbiť melón? Oh! Bacha! Ty kokos, to je zlé. Základy, aby jsme nekrvácali a krvácaš, keď ťa hitne dvakrát. Musíme si dávat bacha na tohle, na ty chození za roh a podobně. A melon můžeme rozbiť? Asi jo. Zober nice. Si. Hele, ver to a ještě se pojď podívat tady do toho baráku třeba, nebo tamhle do toho, tady jsme vůbec nebyli podle mě. Určitě ta zelená vlna je ment, já jsem si jistý. Jo, hele, tady ještě zomboň. Je opatrný, oni ty zombíci, a všichni to říkali, my jsme se ještě sešli před touhle epizodou na TeamSpeaku a vevnitř ještě jeden. A všichni říkali, že jim přijdou nějaký jako těžší ty zombíci, než když jsme to hráli minule, tak to asi nebyl jenom náš pocit. No, tak je to jasné, keď nás menej, no. Ty kraso! Jem za tebou. Dobrý, v pohodě. Nemůžeme robiť, že vojdeme někam na zakutě, prostě nepripravený, lebo zomreme hneď. Asi jo, no, tak to ber to. No po tejto, tam bol, díky moc. Gratulace. Top. Ale nahoře je modrej. A nic. Mám RPG po tejto. Tady, vypitej čaj. Morfin, ber ho. Můžem já? Jo. Tak snad nezomrem. Já jsem vyhodil, mám plnou láhev vody, to jsem ale dobrý tím. A já bych se měl napít, tyjo. Víš, čo má najviac sere zo všetkého, že já už jsem mal tu flašku, která se doplňa. Len jsem mu ztratil tím, že jsem zomrel. Aj, tak to je škoda, no. Lebo to je super. Okay. Já vždycky musím si dát hlavně pozor, když takhle proti sobě hituje. Teraz jsem na to myslel, aby jsem nehytol teba. Jo, no. Tak kudy jdem, tady rovně někam si říkal, nebo? Tak já bych šel do toho kempu v lese, lebo tam je podle mě zbraň. Nějaká dobrá. Ok, tak jdem. Bacha vpro. Trošku sa ma dotkol. Dobrý. Rýchlo zabrať tento watchtower. Kde si? Som pri tej strážnej veži. Jo, dobrý, di. Nič tu není, kámo, nič. No, bacha, sú dole dva, jo. To iba na snajprene, fakt. To je škoda. Dobrý. OK. Ty krásno nehytnú ses. Ty si zabr sody, dobre. OK, dobře mi. Sme a tady rozdelili. Po tej ceste to je nahoře? No tam ideme k tomu farmárskému. Napravo by sme išli k tomu kempu. Ale poďme zobrať ten kemp, ja som fakt zvedavý. Okay. A obidve cesty vedú letisku, hele, takže pojď si je skúsiť taky nahitovať, ať máš ten voblek, jako možná, že to je dobrý. Vyběhni nahoru, bacha. Máš lepšiu ochranu, mám pocit. Bacha, za tebou, utíkej pryč, za tebou. Ty hovoríš, pojď si nahitovať, ty kokoze, nestrám. No ne, pojď tady nahoru, ať máš trošku rozhled, že jo? Jo, a za tebou tu další, ještě. Já ti budu kryt záda. Já si musím do a jeď, a dojezť. Tak já ti tady to zpomal, a teď si ho dohytni. Oh. Tady to asi hitni vpravo. Okej. Dobrý. A hitni si tady ty. Ty si to jak pripravuješ, ty mi to servíruješ. Dobré. Jaké luxusné. Mám 11 kilov, díky moc. Nice. 28 jsem měl, tak pojď si dát 28, to je docela dobrý. Počkej. Pojď si ho dát, tady toho. Sorry, já jsem se dojedal. Nice. To je super, že najdem hit. Já taky musím najíst ještě. Pojď, já zabijem zatím tuto gamera, zombie verziu. Jo, jim podobný na trhu. Ten pláštík a tak. Já se napiju ještě. Mám 13, takže už se blížím. Oh, sorry, to jsem tě já sekol, teba. Okej, v pohodě.
Pojďme ďalej, tuto v tom lese to je. Víš, co je dobrý, že to je nerozbitný i ten oblek, podle mě, když to takhle dostaneš za ty killy, tak ti to nemůžou oni jako zničit. Kde jsi? A keď zomreš, to nestratíš? Išel jsem dole kopcom, sorry, počkám tě tuto. Aha, vpravo nebo vlevo? O, tam jak jsme pokračovali najprv, jak jsem já bežal. Takže jo, späť, vidím pojď. Tě, vidím tě, vidím tě, vidím tě, můžeš. Já radši čakám. No, už tě vidím, dobré. Už mě vidíš. Tento tak prvý dám. Je taky drvorubacký level, mi to přijde, víš, jako oné, kocko na košilka. Ale ber ho, pojď. Jen po něm. Raz, dva. Ty kokos, dva, za nami je 20, pozeraj za seba. Pojď preč. Tak je dáme, vyndáme, pojď, budem drsný, dneska budem drsný. Ale já počkej, mám... ještě sejmi tady toho. A už... Gamera. A bacha, oh, bacha. Za ty, za okay, náma, jdeme na nich, pojďme, pojď, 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 dneska budeme za skilly, keď jsme minule zomírali. Tak, dej si ho. Tak na futbale, daj si ho, daj si ho, daj si ho. Nice, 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 ty vody berem. 19, já už iba 9, já už mám. No, tak pojď, to je dobrý takhle, to musíme, to je důležitý. Já nevím, ale co nám to pridává. Toho, couvej a pojď si vzít tady toho. Idem, ty... idem, OK. Tak. OK, celkem nám to jde. Ty vpravo, bacha. Tady, oh, okay, toho si ven, toho si ven. Ještě ho hitnem. Ah, OK, musel si, jasné, jasné. Já už iba nice. Štyroch. Nice, troch. To musíme rád. To musí... Ty další zozadu. Tak jdem, hele, pojď pokračovat. Kámo, zozadu, musíme pokračovat, zozadu chodí. Jo, jdem. Dvoch. Já se musím najíst ještě, pojď se najíst v klidu. Bacha, okay. bacha, pojď pryč, utíkej, jsou všude okolo tebe. Oh, House omrel, nice. pojďme dalej. Bacha, za tebou jsou. Mám už jiný skin? Počkej, teďko nemůžu, já se potřebuji hlavně najíst už. Počkej, F5, ano, mám jiný skin! Máš, nice, výborně, tak level up. Krásně. Tak můžeme jít do té dědiny teda. Počkej, já se najím. Ty kokos, já potřebuji, musím jít někam bezpečně. Za tebou, bacha. Dobrý. Hele, můžu si to opravit, tu pálku? Nevím, ako. Jo, můžu normálně v inventáři, já jsem měl dvě, víš. A to můžeš spojit a... Jo, tak a vylepší se ti, jo. To je super. Já si doplňám vodu, lebo už jsem byl dehydrovaný, já jsem zabudl, že se musí pít. Zatím... Vody mám hodně, když tak, kdybys potřeboval, mám strašně plechovek a toho mám fakt strašně, ale jídlo jako není úplně super. No, já mám ty rotten flash, já ty moc nehýluju. Pozor za tebou. Jo, vidím ho, mlátím ho plechovkou od koli. Ty kokos. To asi není úplně dobrý, tak jo, dobrý, můžu. Já se rychle ještě dojedám. Jo. Já mám samý ty sněný masa, jako to je můj jediný zdroj jídla. A já jsem to používal. Mám 17. level, asi to není k ničemu, veď, tady úplně. O, to asi ne, tuto máš iba to menu hlavně, toto. Ale dobrý je, že máme ty obleky, já si myslím, že to je znát, jako. Hlavně mě nesmí přijít teďkom, blbě. Musíme být opatrný, hlavně v těch když budeme proskoumávat ty vesnice a takhle. Oh, ale... zase zomrel! Dobrý, už nejsme nejhorší. Hej, musíme se kryt navzájem, to je nejlepší. Pozor, ty kokos, bež dalej, nezabijej, bež. Okej, zdrháme. Toto je hrozně veľa zombíkov. Jdu za tebou, můžeš jít. Víš, škoda, že ta mapa se nedá čekovat počas Minecraftu, čo máme. Musíme si nějakou nájsť. To je pravda, no. Ale supply drop. Na ten ale ten nevím, kde je. No na nějakých těch souřadnicích, to asi právě pomoci, když dáme F3, tak se můžeme podívat, že jo. Ale to jsme daleko. Hrozně daleko. Nebo nevím, já jsem teď, možná jsem koukal blbě. Ale počkej, já se mrknu, jenom jak je daleko. No my jsme 1500 x-ko, to bylo nějaký 400 nebo něco takového. Aj tak podle mě ty supply dropy nikdy nebudou vedle nás. No, takže to bylo 1000 bloků minimálně, kdybychom šli jenom jedním směrem, takže na to prdíme. A trošku mi vadí ta mlha tady, ale okay. No, mě se až teraz vyrenderoval, že to je kopec, já si myslel, že to dále pokračuje rovina. Tu by mal být někde ten camp. X minus 450 a my jsme na X 1500, tuším, takže, no, takže... Takže se mali blížit tomu campu, kámo, takže čekovat. Dobrý, nice. OK. Nalavo není, tak asi napravo. Tak jako nevím úplně, člověče. Ne, že jsme, to obídeme úplně jak frajer. A kde jsi? Počkej, zpět jdem, hore. Já jsem na tom kopci teďkon. Tak jdem zpět hore, aby si mě našel. Vidím tě, dobrý, můžeš, okay. Pojď tady dole. Ne, já bych šel doprava, netuším. OK, jdem tudy. Tu je pod nami, hněď. Nice. Skoro jsme obyšli, ty kokos. Musíme chodit spolu do těch baráků, hele. Hej. A je to určitě to nějaký ten kemp, jo, je. Je to kemp, a je normálně... O, na noc, chápeš, teda se směva, jsme úplně našli. Dobrý. To je super. Tak snad tu něco bude, hele. No, máš tu vozy zaparkované. Vyzerá cool. Okidoki. No, proto tam totiž Jirka byl předtím tak brzo, jak nás zabil, že jo? Protože se naportoval na Gordona. Proto tam byl tak rychle. No, proto mali výhodu. Hele, ale jdou po nás tady zombíci. Bacha, je tady. Tu plot, ale ale tady, jak jsou hloupí, jak se bugli do toho. To není nič, kámo, v tomto kempe. Není, no, není tady nic. Budeme to někdo vylutoval, alebo? Ne, tady podle mě nic nebude. To blbost. Myslíš?
podľa mňa to niečo ukryté. Vieš, akože nech si hráč myslí na prvý pohľad, že tu nič není, ale niekde to niečo bude. No, ja sa neviem. A to, počkaj, mám zahasniť ten oheň, že poďme niečo? Ne, ohřejem sa u nej, je hrozná zima. O, vlastne áno, počkaj. Hele, tak pôjdem dál, ne? Nebudem tady čekovať celú noc. To ma teraz nasralo, bo ja som sa opäť tešil, že čo tu bude. Hele, nejdu za tebou, ne? Dáme deň? Sa spýtam. Jo, skúsim napsat, jo. Tak kámo, tak Hausovo umírací období začíná. A neviem, prečo sa z toho tešíme. Škoda rozná, najlepšia radosť. Ale jo, presne, nejlepší je, největší radosť mi vždycky udělá cizí neštěstí. U Hausa extrémne. Přesně. Ja by som išiel do toho farmárskeho domu, lebo sme sa vydali opačným smerom. A ty tam trefíš, ty to máš, bocha, jako takhle až jako najetý. Lebo ja som si to predtým kúkal a asi tam trafím, hej. Však víš, okay, že sem sme trafili. Tak... My sme dobrí. Oj, hele, začínáme. Počkaj, poďme si o seba trafiť hrude. Poď, poď. 3, 2, 1. Kde si? Počkaj, 3, 2, 1. A co uvnout? Jo, to je docela šlo. To natrénujeme ještě. Hej, v dalších časech tu budeme. Hele, já mám 48 zabitých zombíků. Nemám za 50 něco lepšího třeba. Já budem spamovat, že dej? Deň? Bacha, za tebou. O. Ber ho toho za tebou, jo? Ok, vyriešené. Spíš ne. Tady ty mám. Nemám něco jiného na sobě, mám 50. Máš stále to isté. Sakra. Já mám 33. Tak pojďme späť aj cez noc, lebo to okay. Budeme zbytočne čakať celú noc. Oni se nespawnujú úplně stejně, podle mě, i ve dne, i v noci. Jakože to na to nemá vliv. Hej, to nejak normální Minecraft. A normální mobové se tady nespawnujú, takže si nemyslím, že musíme nějak... Teraz sa vyhýbaj skôr, poď. No tak já už jsem tady do něj... Oh, do řitě. Počkej, já tě počkám. Dobrý. Další dva jsou tu, tak jich musíme hitnout. Hele, pojď. Dobrý. Za tebou nic, takže můžeš v klidu. Okay, já jedu. Si mu tady toho a pokračujem. Sam musím dojezt, jsem si ani nevšiml. Musíme si fakt hrozně pomáhat, ono je to strašně důležitý. On hrozně rychle mi tu ubývá jedlo. Mě taky, ale ono se dá jíst to schnělý, takže v pohodě. Kde jsi? No, ale vždycky mi to dá poison a zmizím je tak, víš, takže to je dost naprd. Kudy jsi šel? Já jsem za tebou, já jsem se nepohol. Aha, tak pojď nahoru na ten kopec, jo, tady. Tak kudy? Ty to víš, ty seš tady náš hlavní navigátor. Navigation. Ako keby trošku späť, ale rovno. To som ti vás nepomohol, čo? Takto. A vieš, aké? No, normálna navigácia je ešte horšia. Jo, no. Chodíte 500 metrov rovno. A jo, potom, vlastne, sorry, späť. Mne vždycky vede na nieco, kde nic není. Akože třeba most, ktorý sa nedá projesť. Že oni nejsú updateované, ale tam sú uzavreté cesty. Prdíme na toho za náma, jdem. Já už mám trošku rozbitou jako tu pálku, jak jsi na tom ty s pálkou? Dost zle, já už mám žlutou, oranžovou. A já u sebe jako žádnou jinou zbraň jako úplně nemám teda. Ani já. Zase budeme být plechokou, alebo čo? Aj, to je špatný a oni se fakt jako ruku umlátí dají hrozně těžce. Teraz bych se vyhýbal na našem městě. Asi jo, a budem si šetřit na dobití nějakého kempu nebo něčeho takového. Škoda, že na té mapě nezobrazuje nás, aby jsem věděl čeknout, že kde jsme aspoň přibližně. Hele, ale ty máš 3 a 2 killy, ne? House už má asi 4 nebo 5 a Gamerik už má 3, podle mě, jestli počítám dobře. Já mám 3? Takže, nebo 2? 3 mám. No, tak na tom nejsme už tak špatně, co se týče smrti. Hej, a počítá to vůbec někdo? Ne, že to budeme muset na konci epizoda kukať. Hele, já si potřebuji najíst normálně. Já jsem se dojedol, tak počkám tě. Ale asi dobrý, můžem. Pak se zase najím. Jako snílýho masa mám strašně moc, ale to je tak všechno, čeho mám strašně moc. A vody. Já jsem robil blbl, že jsem ho prestal sbírat. No, to jako sbírej, já když tak mám ještě, kdybys potřeboval, ale ono zase tě dlouho neudrží nasycenýho, jako, takže ono je to, není to úplně ideální. To je také dočasné dobytě. Přesně. No, toto prebehneme a myslím, že jsme už blízko. Já se ještě napiju. Když už to tady mám. Daleko od seba. Počkám tě tu. Dobrý, jdi, vidím tě v pohodě. OK. Na druhé straně této hory by to mohlo být. No, doufejme. No. Tak jde tady doprava. Jo, to zabočíme. Jako já se bojím, že oni šli všichni při té levé straně, že teďko, nebo nebojím, je dobře, že teďko tady ty kráso, bacha, vpravo. Já to obcházím právě, že preto. Já se potřebuji najíst. Ale no, super. Nejdu za tebou, protože já jsem... Je tu dom, našel jsem ho, to je on, je nice. To jeden z nich. Jo, tak jdu za tebou. Hej. Bacha, hlavně opatrně, jo, tam. No, já jdem domů teda se skryť hlavně, no. Dobrý. Kámo, toto je dosť dobrý dom. Je to veľké schodisko, spredu musíš ho obísť. Ja ťa počkám pri schodisku. Dobrý, som tu, v pohode, v klidu, som tu, poďa na pohodu. Krátce je vnitř na ním. A bacha, niekdy bývaj vevnitř zombíci taky. Jo, poďme do vnútra. Jdem?
Jo, žltý loot, super. Žltý, tak si ho ber, já si vezmu ten bílý chleba, tak já empty juice musím. Punch, takže to nebylo moc dobré. Ale tady je modrej, světle modrej. To zober. A nic. A tmavý modrej. Čo? Tam je nějaký zelený. To je army, to je army, to je army, to je army! A s nábojem, a byly tam náboje, ne, někde? No, ty jsi jich zobral, ne? Já jsem jich nezobral. No počkej. Já jsem jich viděl. Ne, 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 ale náboje. Byly tady, tak vypadly dolů někam. To čo máš, jak se to volá? Je to M4A1. Si robíš srandu, hoď mi to, ne to ukážem divákům, vem si to ty, vrátím. Protože ne, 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 já to nechci, ne, já to nechcem. Ne, já to nechci, já to taky já to nechcem. No pojď zpět, pojď zpět. Ne, vem si to, počkej, já si úplně, jestli ty náboje nevypadly. Jo, vypadly ven, kámo, vypadly ven ty náboje, já pro ně jdu. Vyzkoušáme to nějakého zombíka z dálky? No, máš tady 30 nábojů. Kámo, máš tady 30 nábojů. Pojď sem, to bude jaký test. Pojď, pojď sem. Počkej, pojď dovnitra a... A v klidu si to všechno připravíme. Musím si pozrieť ovládání, aby jsem to věděl. No, tak si to vem. A já to jdu tady projít dál. Hele, mám tady náboje do magnumu nějaký, jo? OK, jdem to teda kámo, nabít, tady počkej. Je luxusního něco. Tady je to dobrý, tady je to dobrý. OK. Zkus. Okay, idem, počkej, mám náboj připravený, tak pojď se pozrieť. Jo, se na to já si pak vystřel pár, já si vystřelím taky. Nebo ne, budem si to šetřit. No hej, pojď se pozrieť, von, ideme. Pojď. Proč mi to dalo zbraň preč? Mi to zbraň vyhodilo. Ale tady je nějaký bílý ještě. Kámo. Kámo. Co pa? Kámo. OK, mě už jsem se zlákl, že mi to vyhodilo dobré, zbraň. Dobré, ale tále sejme nějakýho týpka. Dobré, počkej. Hlavně mi přesně a jenom pomalinku. Ať nevypácám. Počkej, mě se nenabilo. Jak se to nabíja vlastně? Erkem klasicky. Erkem, Erkem, sorry, sorry, sorry. 100% Erkem. Bacha, tady jeden dead. Mamo, mamo, mamo. Ale okay. šetří je na lidi, šetří je na lidi. Dělej. Dobrý, dobrý. Nice, dobrý. Ahaha, to je super. Počkej. Trošku jsme je vydrážili. Oh, oni jdou za tím zvukem, oni jdou za tím zvukem. No to jsme zabudli vlastně. Tak shit. Už si, šetři si to, hele, šetři si ty náboje už. A tě máme na lidi a měj to někde. Ale běž, jak se zlákne Jirka například, když to na něj vytiahnem. A oni kámo už to budou mít taky. Oh, ale ten to je tady bugnutý. To, tento tam byl fajn. Tento jo, byl ale super. Počkej, on se to spawnuje zdál. Hele, mám tady nějaký železnou trubku. To můžu mlátit někoho přes hlavu, to je taky dobrý. Já mám nightstick jako rezervu. Není to vevnitř někde, jo. Jsou to další looty, dalej. Jo, a takový ty tmavě zelený jsou dobrý. To jsou military. Hele, tady, tady. Co tam je, co tam je, co tam je, co tam je, co tam je? Grip nějaký na něco, to nevím na co. Je to hlava. S tím se asi střílet nedá, jako úplně. S gripem. Ukaž, znači je ten grip dobrý. No nevím, hlava. Z toho stane, myslím, že zmontovat něco. Zkus si to dát na tu svoji zbraň. Je tam něco napísané k němu, počkej. Hele, měli bychom možná zavřít dveře, skáčou nám tady před tím zombíci, jo. Oh. Hele, teď se mi tady spawnou novej kámo, novej zelenej. No tak zkus to zabrat. Zase grip, ty kráso. Boj mať gripy. Ty kráso, super. K čemu mě nějaký, no nic, nebudu sprostej. Mám golf club a baseball bat. Oni se refreshujou zase, jako možná bychom tak tu mohli budeme tu noc... kempit přitom? A nevím, že to není proti pravidlám, ale aha, však asi ne. Není, o tom se nikdo, hele, tady je pálka, tu už si vzal. Ale normálnu jsem tam nechal prejsť, mám dost dobrých, veš. OK, no ty máš ten QR dobrý, no. A já jdu tady šlehnout toho hajzla. Keby si potreboval, já mám dve s tým klíncom, keď seš, ty pálky. Hele, pojďme se domluvit, že ještě počkáme na jedno spawnutí těch tmavě zelených. Jo. Protože to a pak když tak půjdem dál. A mně se zdá, že už tam se spawnula bílá, já jsem ji zobral, namísto toho. Ona se spawnuje, má omezený počet. No, zelené. Už se spawnula po druhý tam dole, jak jsem byl. Nebudem dál teda. Jenomže no, ona nevím, to byla bílá na místo něj, mám pocit, takže nic. To je blbý. Ještě raz tam zabehnem, že? Tady to ven, tady to přes hlavu ven. Nevíš, co dává větší damage, ta trubka nebo ten s tím hřebíkem? Netestoval jsem, ale myslím, že trubka, nebo to železo. No asi jo, hele, bacha tě nehitnu takhle, když to. Rusty pipe, mám jo, já. Já mám miliardu těch. Kde, za tebou? Dobrý, bacha za tebou. Zase, furt za tebou, furt. Ale fakt jsou za tebou, teď byl za tebou. Já vím, ale jakože všetky smery, ty kokos. Hele, já to tam jdu ještě projít a jdem dál někam. To není možný, že tady nespawne ještě jednou, pojď. Zelenáči, ne. Počkám, já se kouknem cez okno, víš? Nej tam. No, a tady nebyla, ale nahoře byla jedna zelená ještě, tam byl ten. Tak pojď ještě jednou druhýkrát tam tu. Ten grip. Či nemám ještě jeden grip pro jistotu? Není tu, mám ještě jeden grip. Tutohle je zelená a tyrky jsou a my jsme debili, aha. Tak ber zelenou. Náboje. Dostal nagu a steak. Steak. Tak já jsem ho bral, asi chceš ho? O ne, nechaj si steak a pozriem, ty náboje jsou do zbraně, čo nemáme, takže... Nejsou do gripu. Ne, grip je nějaký držák, že jo. Ale tak tady budou taky obušek. Obušek. Ten mám a já, tak, nechaj si jako rezervu. Já si ho nechám, Hej, tak teď už jsme to snad prošli, ale úplně všechno. Teď už není možný. Myslím. Já už tady fakt koukám i na místa, kde bych normálně nekoukal. Tak jdem. Jdem někoho vykilit.
Jo, pomáhne. Hlavně si nech ten, počkej, já si ještě uklidím. O chvilku se končí díl, tak já bych chtěl aspoň najít další barák dovtedy. Ok, tak jdem, já si beru tady láhev. Ten nightstick je úplně šitný, nepoužívaj to. Nightstick, to je co? Hej, to je total hovno. To je to... Jo, tady to. Pelendrex, či jak se tomu hovorí. Pelendrex. Počkej, tady je, hele, s tím, s hřebíkem tady byla pálka. Tu jsem vyhodil, to je zničená. No, ale já jsem si ji opravil a mám ji teď skoro luxusní. Aha, ok. Tak dobrý, jdem. Kdyby jsi něče potřeboval zo zbraní, tak jo, povedz. Jo, já jsem v pohodě, já mám trubku a mám s hřebíkem pálku, takže... A kam jdem? Tady dolů po cestě? Jo. Kdyby něco, tak řekni, jo. Po té cestě, no a budeme killovat z vambíko, než se stýlujeme. Bacha, mám si tě hitnul, ty krása. V pohodě. Nice, okay. Dobré. Kolik máš killů už? Já mám 42, menej. Nice, to je dobrý, já mám jenom 59, takže už nejsme tak daleko od sebe. A dopisy, daj si pitě, lebo nevím, jak si na tom, ale já už masa mám málo. Já si hlavně musím nasadit ten backpack ještě, protože mám ten malinký podle mě. Jinak musíme najít bandaže a tyto věci, lebo jak budeme krvácat, tak já mám ten ručník nebo co, takový ten bílej, super. Ten rek. Ten se hodí. Takže to je v pohodě, takže kdyby něco, počkej, já si ještě změním. Tam jsou domy, našli jsme ho. Nice, tak jdem, pojď. To ještě musíme dokončit v tomto díli. Pojď, jdem, to je jasný. Prdíme na všechno a jdem tam. Ano, lebo o chvilku nám končí díl o 5 minut. A kde to vidíš? Já to nevidím. Před námi, pod zámnou iba. Jdu. Mám velký render, tak to vidím. Nice. Už to vidím taky, krásně. Ty super. Kokos. Tam bude farma popri tom, tak snad tam bude veľa žrádla. V příštím díle mi připomeň, ať si nastavím taky tady v tom launcheru lepší dohlednost, protože já jsem to viděl až díl. Je to ono, toto je ta farma. Nice, tak hlavně, aby tu nikdo nebyl, ale opatrně, jo, tady. Přece mám připravenou zbraň, počkej, ještě se pomeň najest, no. No, přesně. Oni nás nevidí, takže... Já možná s ním ten steak, tyjo. Co s ním, že jo? Já už nemám žádné jídlo, tak si daj kludně. Tak si ho vem. Já mám ještě sněný maso. Je, OK, tak si ho necháme k rezervu. A jako, budeme už brát teraz to je nejlepší jídlo, že jo? To zo strechy jde jeden. Jo. Pozor. A boj se zoskočit. Jo. Já sejmu. Už zoskočil. Máš poslední hit? Nice, dobré. Jdem. Tady to bude dobrý. To vyzeralo luxusně. Hlavně bacha, ať tady nás někdo nečeká. Viděl jsem tam rozbitý sklo, ale snad to bylo jako defaultně. Ne, to má být defaultně, lebo to je z každé strany. Bacha. Ale tu beru zombíkov. Beru to vpravo. Jo, tak ty, tak bereš oba ty. Nice. No tak dohitoval si. Hele, ber to sněný... Ber to sněný maso, no. Ber si to sněný maso. Když tak já ho mám strašně, jo, tak řekni. Tak zatvrni dvere za nami. Jo. Wow, to je obrovské. Hele, tady první projít, jestli tady něco není, jako. A nebo jdem, to zvládnem, ne? Jdeme spolu. Pojď, jdem spolu. Tak jo, bereš ty další. Oh, to je žlutý. Chicken... Maso, nice. Jdem naproti. To bylo jako, že myslím si, že mrtvola tam dole, lebo tam je jako redstone crew. Jsem šel naproti, jo? Dobrý, v pohodě. Dobrý, ber to já tam. Já jsem vydal ní napravo. Jo, já taky. Fresh apple. Já vždycky vezmu i to vypití. Cereálie. A zase, tyjo. Cereálie je, taky. Jsem v nějaké velké místnosti, tu není zatím nič. Aha, tu jsou zombie hlavy, jakože jejich kamaráti se premenili, no. Smutné. Jo, tady si ty, ok. To byla jakože barikáda, no. Ještě nahoru, jinak to je prošlý celý. Ještě nahoru se nepodívá. Tak já jdu doprava, ty jdeš doleva třeba. Já jsem šel vlastně tam, kde jsi už bol. No, pojďme hore. No, pojď tady a já jdu doprava, ty pojď doleva třeba. Dobré. Hele, mám další trubku, ona se hodí, jako. Mám chleba. Hele, tady také můžem... základné looty jsou tu, no, jsou tu. Já tady mám to přesně, jak jsi říkal, na toho Foresta. To se hodí. Jako ty, pokud spáneš z velké výšky, nechtěc, tak potom si to dáš na nohu a můžeš zase chodit v pohodě. Mně to tam nejde, jo, mě nejde položit baťoh do baťohu, aha. Já si tam mám takový ty věci, které úplně nepoužívám, jako. Mali bychom najít už otváraž na plechovky, lebo už mám nějaké plechovky s jedlom. Hele, jdem je zbít, ať nám to nerozbil. Nechci kraftit dveře úplně. Necháme je vejít dovnitř a rozsekám. Ne, nechci sami, no tak teraz, tak to, super. A jo, tak, dobrý. Nechci sami platit nové dvere, přesně tak. Přesně, no, jako kraftit. Jdeme do středu, ne? Ještě jde jeden, já mám. Tu tři poschodě. Fakt? Ano. Nice, tak běž. Našel jsem proteinovou tyčinku v zadní místnosti. Super, tady nic, ale víš co, já ti řeknu, ono někdy, když to otevřeš, tak se to může probugovat úplně jinam, jako na to bacha. O, hore, pod nátretě. Nice. Zober ty tu loot. Ok, brambora. Já jsem našel empty ice, only, ty, jablčko. A tady, žlutej, ještě žlutej. Kuře.
Anvilka to je... Bacha, aby nešli těma, jo. Pozor na to kura, pozor na to kura, útočí na těma. Zober si já ho, ne? Já jsem si fakt lek, ty jsi blázen. Zober si ho. Já jsem nemohl, já jsem je plný inventář, ještě tady je žlutý, hele. Jo, hele, to je to na tu vodu, ber to. Oh, wow. To je dobrý. Super. To je dobrý. Já mám skoro prázdný inventár, ty blázon, ty tam máš kolko smetí? Já tam strašně bordel, já to musím teďkom vyházet, jo. Měl bych si fakt tomu udělat pořádek teďkom. Toto je, myslím, že dobrý barák na zakončení dílu, toto bylo super. Jo. No, hele, dneska to bylo mnohem lepší, jakože. Dneska to bylo mnohem, tady jsi byl, viď? Já, ten milý díl se na mě hamím vydat potom. Ne, tak co, to prostě každý den je posvícení, tyjo. Ale dneska to byl skill. Toto musíme vyhypovat, tento díl, než to lidi kuknu, lebo to stalo za to, podle mě. Tak, krásně, dneska jsme to pobotili, ani jedna smrdele. Ty máš kolik kilů? V podstatě od nuly si šel, že jo? Červený medical se mi tu zjavil. Nice. A je tam morfein, super. Já si udělám pořádek ve věcech, protože já mám fakt nechutný bordel. Dneska mám 44 kilů přesně. Nice. Ty? Já nevím, ale mám dohromady 64, ale tak já už jsem nějaký měl. Jo. Tak já jsem zamral třikrát, takže já to nepočítám, takže spolu. Tak jídlo si tady nechám. Tyjo, tu kanentuna, já to neumím, nemáme ten otvírák, veď, takže to stejně neotevřeme, jako. O, časem ho najdeme, podle mě. Já bych potřeboval vědět, tyjo, co je lepší, jestli ta trubka železná, anebo jestli takovej ten obušek. Konec, takže... Akorát to vyšlo. Rozlučit. Super, akorát. OK, my vám strašně moc děkujeme za zhlédnutí. Věříme tomu, že se vám dnešní díl líbil, byl mnohem lepší než ten minulej, viď? Nás extrémně baví tato série zatím. Krásný, to bylo, mě to dneska fakt strašně bavilo, teda musím říct. Protože nám jsme to se do toho vžili, hej, jo, no. Jsme jako tým. Přesně, dneska počkej. A příště všechny pozabijeme. Hej, na budouce nezobrame ani raz a všetky zabijeme. Jo. OK, ještě, tak ještě poslední krát na počest vystřelím z té onej, do hlavy, headshot. Oh, netrafilo, počkej. Jo, oh, má ho tam, nice, má ho tam. A kolik ti máš ještě nábojů? No a teď si vydrážil, tak ještě musíme jít tady sejmout. Aha, to jsem fakt dostral. No hele, tak ale opatrně, já je pustím. Kámo. To je jaké outro, pojď hore, pojď hore. Pojď a tady. Dole, hituj, dole. Hituj. Dobře. Okej, okej, zvládli jsme to. Tak a další. Ještě jeden. A další. A další. Já jdu toho na další, Dobrý, mám ho. Okej, rychle zavřeť. Tak kámo, to byl zase finish, ty vole, ne. Outro, geniálne. Dobrý, okej. Ne, nic, už neotvíráme vůbec. Už neotvíráme. A nebo jo? Musím, lebo rozbil dvere. Dobrý, v pohodě. Nice. Rozbil. Dobrý. Jdem pryč od těch dveří, oni se k ním dobývají, nevím proč, ale a tady se spawnul další bílý. Ta střelba je blbost. Ta střelba je hrozná, to je strašně vydráží. A já tady už jedu další, ještě nic, to necháme na příště, ne asi. No jasné, dobré. Tak se majte, ak se vám video páčilo, tak dajte like aj Pedrovi, aj mne, obidva se s toho potěšíme. Přesně tak. A těšíme se na vás na budouce. Ahoj. Ahoj, teda, sorry.